Já vás vítám u dalšího dílu podcastu Sněhulák a mým dnešním hostem je golfistka Klára Davidson-Spilková. Já tě tu vítám, ahoj. Ahoj. Jelikož jsi v podcastu s názvem Sněhulák, tak bohužel i tebe se musím zeptat, jestli se na tvé skorkartě objeví Sněhulák 8. Řekla bych, že za moji kariéru jsem tam určitě objevil, nejenom kariéru, golfovou moji kariéru. Ale už to bylo asi dlouho, tak myslím, že je fajn, že si to nepamatuju. To určitě, to jsi šťastný člověk. Určitě. Ty jsi na posledním turnaji ve Francii zahrála, nebo skončila si na 9. místě. Jaké to bylo? Já bych řekla, že to bylo, určitě za mě to bylo fajn. Samozřejmě jakékoliv, my tomu říkáme top 10, je určitě do nějaké míry jako úspěch, ale obecně ty poslední turnaje pro mě byly fajn, vzhledem k tomu, že ta moje hra je teďka mnohem víc konzistentnější, tak jak si přeju. Poslední ty měsíce jsem hrála mnohem víc turnajů, i pod tlakem jsem hrála, takže si myslím, že tady je takovou jako dobrou cestou a tam kam chci směřovat. A myslím si, že to top 10 nebo to 9. místo je toho, myslím si, že důkazem. Ve Francii si zahrála už několik turnajů, jako třeba Major Evian. Jak se ti tam hraje? Ve Francii se mi hraje hezky. Řekla bych, že ty francouzská hřiště jsou jako velice specifické, vzhledem i k tomu, že většinou jsou někde na kopcích, takže je tam hodně převýšení a člověk tam musí jako hodně přemýšlet, kde vlastně umístit ten balón a zároveň mít dobrou krátkou hru, což se mi poslední dobu hezky daří, takže ve Francii se mi hraje hezky. Jak vzpomínáš právě na ten zmiňovaný Major Evian? Vzpomínám na něm hrozně ráda, protože já jsem, když mi bylo vlastně asi 11 nebo 12, tak mě táta vzal a říkal, pojďme se na 2-3 dny podívat na Evian, můžeme tam dojet, vlastně jako jeden z mála majorů, kam se dá divácky dojet, takže já si pamatuju, že jsem byla 12, jsem tam seděla na tom prvním týčku a koukala jsem tam na... Tehdy to byly samozřejmě moje ty hráčky, kterým jsem zlížela a byla to pro mě velká inspirace. Pamatuju si, že jsem koukala na Morgan Pressel, Paulu Creamer, Julietu Granadu, že tam bylo spoustu... Byl to pro mě hrozně jako silný zážitek, bych řekla, a důležitý v té mojí cestě. A potom vlastně, když jsem o pár let později, myslím si, že mě bylo 19 nebo 20, když jsem se poprvé na Evian dostala, tak to byl pro mě velký zážitek, hodně silný, jako vzhledem k tomu, že to bylo vlastně i takové ukotvení a vlastně ten důkaz toho, že opravdu jako jsem si šla se tím svým snem a hlavně, že se mi ten můj sen jako plní a že se mi splnil. Takže si pamatuju, že jsem byla opravdu velice emotivní, když jsem hrála svůj první Evian Masters a poté jsem se tam ještě párkrát vrátila, ale moc ráda na to vzpomínám. Takže Francii hodnotíš velmi pozitivně, jako zemi celkově? Určitě, já se hrozně ráda vracím domů. Čím víc cestuju, tak mám pocit, že máme opravdu jako krásnou zemi a je potřeba si toho vážit. A hlavně, že se nám tady hezky žije, žijeme si dobře. A čím víc cestuju, tak vlastně se mi jako ukotvuje tady ten pocit více a více a ráda se vracím domů, takže samozřejmě hrozně ráda cestuji, já jsem střelec se znamením a střelci obecně prostě rádi cestujou a tak, ale jak jsem říkala, hrozně ráda se vracím domů, jak jsme se právě i bavili, někam, je to takové jako bezpečné místo pro mě, ten domov, protože když cestuju a jsem všude možně po světě, tak není to vždycky jednoduché se cítit bezpečně, ale u nás ten pocit mám, takže jsem za to vděčná. Ty jsi měla letos takový pomalejší rozjezd letošní sezóny. Mm-hmm. Jak to hodnotíš? Já to hodnotím pozitivně, protože pro mě je to vlastně jako už letos už je to 15 let, co hraju profesionálně golf a minulý rok jsem měla vlastně
zranění kyčle, kdy jsem si vlastně musela dát 3-4 měsíce pauzu. Což se mi nikdy vlastně v životě jako během té moje sezóny kariéry nestalo. Takže i to vlastně přikládám k tomu pomalejšímu začátku. Já jsem přesně nebyla si jistá, jak tam moje tělo bude reagovat na tu zátěž, nejenom tu herní, ale hlavně i tu cestovní, protože ten začátek té naší sezóny je doopravdy jako velice náročný. Hrajeme v Austrálii, hrajeme v Africké republice, tam spoustu týdnů, kdy vlastně nejsme doma, jsou tam velké jako časové posuny, jsme daleko od rodiny a tak. Takže bych řekla, že od začátku sezóny jsem na sebe taková laskavější v tom, že doopravdy jakoby nechávám, aby se to jakoby dělo, samozřejmě jako dávám do toho fakt 100%, ale zároveň, když potom hraju, tak se snažím na sebe tolik jakoby netlačit a jsem hrozně ráda, že to moje tělo to zase zvládá letos, ale nejenom to moje tělo, i ta jako psychika. No, takže já jsem hrozně vděčná za to, že letos můžu prostě hrát, že jsem mi uzdravila ta kyčel a že já pořád jako mám pocit, že dokážu podávat skvělé výkony a proto to vlastně dál zkouším. A když cestuješ již s manželem? Manžel cestuje většinou v létě, když vlastně má v práci volno nebo mají vlastně akademickou pauzu, tak potom v létě se mnou jezdí, ale teďka na podzim už bude se učit. Takže v létě si s tebou udělala takovou dovolenou na několika místech. No, my tomu říkáme takový summer internship. Ale není to úplně dovolená, protože prostě pak jako ty týdny jsou intenzivní a hodně pracuje a zároveň ještě do toho má nějaké svoje věci. Ale jsem hrozně taky ráda a vděčná za to, že má takhle do jisté míry dost jako flexibilní program a může se mnou i v létě cestovat, hlavně spolu můžeme trávit čas, to je pro nás to nejdůležitější. Protože ne vždycky je to jednoduchý skloubit vztah a profesionální sport asi obecně, takže my v tom máme doopravdy velké jako štěstí a uvědomujeme si to a jsme za to vděční. Jelikož jsme zmiňovali, že jsi měla pomalejší rozjezd té sezóny, ale pak přišla kvalifikace na US Women's Open, kde si dala také cut, jak na to vzpomínáš? Já na to vzpomínám velice pozitivně, protože jeli jsme tam doopravdy na 2 nebo na 3 dny, hráli jsme rychle cvičné kolo a potom jsme vlastně hráli 36 jamek během jednoho dne. A já si pamatuju, že už ke konci normálně se hraje samozřejmě 18 jamek, že? A ke konci už toho dne jsem trošku jako vypustila ten výsledek, víš, že jo? Já už jsem vlastně byla docela jako unavená, jak fyzicky, tak mentálně a říkám, jo, tak jsem to prostě tak nějak jako úplně vypustila, protože jsem na to už jako neměla tu mentální kapacitu ještě držet ten výsledek. A když jsem šla jako 15. jamku, tak jsem si jako všimla, že tam je leaderboard a já jsem nebyla na tom leaderboardu. A říkám, tak asi nehraju, jako tak dobře, tak to nevadí, ale tak jako pořád ještě tady mám prostě 3-4 jamky, můžu dát birdie a věci se můžou změnit. A vlastně já jsem v tom docela jako lehko, vzhledem k tomu, že jsem vůbec nevěděla, jak hraju. No a já jsem potom, myslím, si ještě přidala 1 nebo 2 birdie a já jsem dohrála a já jsem tam ještě měla manažerku, která mi kedila, ještě kamarádku a ona prostě brečela. Já říkám, proč brečíš? A ona říká, no já si myslím, že jsi to jako udělala, tu kvalifikaci. A já vůbec nevím, jak jsem hrála, takže já jsem potom šla podepsat scorekartu a ukázalo se, že jsem byla první. Ještě vlastně zpěvu babník, takže se říká, tak to bych měla mít takovýhle přístup častěji, že vlastně jako vypustím úplně ten výsledek, což se fakt jako často nestává, ale je to vlastně i pro mě takový důkaz toho, že je fajn zůstat opravdu jako přítomná a ne moc jako nepředbíhat. No, takže jsme si užili moc a potom samozřejmě samotné US Open. Já jsem od roku 2018 jsem nehrála US Open, takže já jsem hrála v roce 2018 a teď jsem hrála po druhé a byl takový jako můj sen se zase na US Open vrátit a povedlo se, takže sny se plní. A máš nějaké cíle ještě do konce této sezony? Já se doopravdy jako cítím dobře teďka ve své kůži, ve své hře a chtěla bych pokračovat tom, co jsem teďka posledních pár týdnů rozjela.
Je pro mě důležité nepřestat hrát a stále hrát. Takže věřím, že by tam třeba ještě nějaké další top ten mohlo padnout a samozřejmě uvidíme, protože těch turnajů už nemám tolik, mám teďka Indii a potom ještě bych měla hrát ve Španělsku, bohužel do Tajvanu ani do Číny zatím nejsem v poli, ale to se ještě taky může změnit, takže uvidíme. Pojďme se vrátit do roku 2011, kde si jako 16letá holka začala vlastně na letce. Jak na to vzpomínáš? Musím říct, že to bylo velice intenzivní období, protože já jsem ještě ten samý rok nastupovala na gymnázium Oty Pavla, takže to byl taky jako velice transformační rok pro mě a bylo to prostě hodně intenzivní, jako snažila jsem se v tom najít samozřejmě tu lehkost a tu radost, ale bylo to, jak kdyby vám někdo dal těžký baťuch na záda a teďka jako s tím, teď se s tím jako vyrovnat opravdu nebylo jednoduchý, ale když na to vzpomínám zpětně, tak si myslím, že jsem to jako zvládla velice dobře. To by říkali baby on tour, je to tak? Je to tak. Já jsem vlastně tu kvalifikaci na Ladies European hrála, když mi bylo 15, takže já jsem během té kvalifikace jsem měla narozeniny, takže mě bylo jako úplně čerstvě, fakt 16. Ty jsi byla taková průkopnice česká na této túře. Jaké to bylo vlastně tam být sama Češka? Občas to bylo jako velice náročné. Já jsem samozřejmě měla štěstí, že od začátku se mnou občas jezdil táta, ale zároveň jsem měla i jako kedičku, což byl také jedné osobě kedík a zároveň kamarádka, která vlastně se mnou jakoby jezdila po té tour každý rok, každý turnaj, takže jsem nebyla úplně sama, ale samozřejmě jako nebyla tam tolik ta komunita, já jsem se hodně propojila, skamarádila vlastně se Zuzkou Kamasovou, která byla tehdy Slovenka, která mi vlastně jako pomohla si i tu tour trošku jako, jak to říct, jako užít a mít tam vlastně kamarádku a občas prostě zajít si někam na procházku nebo na večeři, takže s tou jsem to tak jako sdílela a doteď jsem jí za to hrozně vděčná a máme takový jako hezký spojení a prostě jsme si hodně blízko. Dnes na té túře je spousta Češek. Jaký je ten rozdíl? Jsi takový guru pro ně? Dáváš jim rady, co a jak? Já si myslím, že to je jako obrovský rozdíl. Samozřejmě, že já jsem se potom po 4 letech vrátila z LPGA, tak to pro mě byl šok, protože najednou jsem přesně nebyla na Ladies European Tour sama, ale bylo tam dalších vlastně 4-5 hráček, takže i já jsem si v tom vlastně jakoby nacházela tu cestu, protože to pro mě byl nezvyk, ale myslím si, že od začátku jsme tam jakoby nastavili takové, jak to říct, jako prostě přátelskou energii mezi námi a já jsem vždycky holkám říkala, že jim hrozně ráda s něčím pomůžu, když budou potřebovat, ale myslím si, že primárně je to o tom, že právě spolu sdílíme ty věci navzájem a třeba při obědech nebo někdy jdeme na večeři nebo někdy si třeba pomůžeme, že i sdílíme bydlení nebo prostě máme stejné auto, což samozřejmě potom se i pomůže s těma nákladama. Ale je to samozřejmě individuální sport, takže každá z nás si dělá to, co sama potřebuje, ale zase zároveň mám pocit, že jsme tam jedna pro druhou, takže já se necítím jako guru a mám pocit, že tam pro ně jsem, kdyby něco potřebovali, ale zároveň i oni tam pro mě jsou, kdybych něco potřebovala, takže je to fajn, máme tam takovou jako hezkou komunitu a nejen mezi sebou, ale myslím si, že my jsme obecně rádi jakoby sdílíme a i s dalšíma hráčkama jiných kultur a právě i v tom, to je ta naše tura skvělá, že opravdu my tam máme hráčky z celého světa a i díky tomu se můžeme nějak jako dál vzdělávat a posouvat a učit se zase o jiných kulturách, takže mě to dává jako velký smysl. S kým máš nejbližší vztahy z hráček? Buď z Češek, nebo právě zmiňovaných cizinek. Já se přiznám, že my jsme si samozřejmě hodně blízko vzhledem k tomu, že spolu hodně cestujeme, trávíme čas, ale já asi ani ve svém životě nedělám moc jako rozdíly mezi, jako, jak to říct, lidma, nebo kamarádkama, nebo kamarádama, snažím se
nevím, jak to říct, nemůžu říct asi, že tam mám jako, neřeknu ti jednu jako hráčku, s kterou se prostě kamarádím úplně nejvíc, ale mám spoustu lidí ráda, takže mám velké štěstí v životě. Snažím se nedělat moc rozdíly, když nemusím. Takže se všima. Tak skoro. Cítíš, že se ta tour za ta léta někam posunula? Cítím, že se ta tour hodně posunula. Samozřejmě, já jsem byla 8 let na tour, potom se ta tour dost horšila, vzhledem k tomu, vlastně jakého jsme tam měli CEO, takže to nebylo úplně veselé a já jsem vlastně v tu chvíli odcházela na LPGA a když jsem se vrátila, tak mě to vlastně příjemně překvapilo, že opravdu máme zase mnohem jako silnější tury, nejdůležitější, aby jsme měli dostatek turnajů, aby jsme měli jako full fields, aby se tam vlastně dostávali co nejvíc hráček na ty turnaje, aby jsme měli jako velké dotace na těch turnajích, aby to bylo po celém světě, což si myslím, že se jakoby té tuře daří hezky. Teď budeme mít nějaké jako interní změny tam, takže uvidíme, co se bude dít dál, ale já si myslím, že ta tur je jako ve velice dobré pozici i vzhledem k tomu, že golf si myslím, že celosvětově je ve velice dobré pozici a ženský sport obecně je teďka jakoby na vzestupu a prostě já v to věřím. Já v nás věřím a myslím si, že každá z nás máme jako ojedinělý příběh a jsme doopravdy jakoby v něčím zajímavé a hlavně děláme sport, který milujeme a o tom to je, no. Jaké to bylo hrát na LPGA? Bylo to samozřejmě úplně jiné než Ladies European Tour, vzhledem k tomu, že jsem žila 4 roky v zámoří a byly to časy, kdy jsem se jako hodně cítila sama vlastně, ale hrozně mi to zase dalo, protože jsem se naučila být více sama se sebou. Všem bych to doporučovala. Já se to stále učím. Je to těžký. Není to jednoduchý. Zároveň vlastně můj muž tam má rodinu, takže jsem mohla i potom teda být už s nima, což mi jako hodně pomohlo. Ale bylo to určitě jiné, je to jiné v tom, že každá z těch hráči je tam mnohem víc jako individualistická, většinou ty hráčky si dělají hodně, je tam, bych řekla, taká jako menší trošku komunita, méně si ty hráčky pomáhají a tak, ale zase na druhou stranu ty turnaje jsou opravdu jako velké. Jo, většinou se tam přijde podívat opravdu hodně fanoušků a hřiště plné fanoušků od čtvrtka do neděle. A je tam velice jako dobrá atmosféra. Ty hráčky je tam hezky postaráno, takže v tomhle bych řekla, že je to jakoby jiné, hlavně v rámci jakoby těch fanoušků. A tak, no. Že ty rozdíly tam opravdu jsou, ale myslím si, že to bychom tady mohli se bavit jenom 45 minut o LPGA a to zase to nemáme čas. A vyhovovaly ti ty davy těch lidí, těch diváků? Mně to nevadí, já to mám ráda a já i proto mám každý rok ráda náš vlastně turnaj v České republice, Ladies European Tour, který se hraje v Berouně. Takže já se vždycky užívám a jsem vždycky ráda, že se přijdou diváci podívat. Ale zároveň ještě v té LPGA bych chtěla říct, že mi to hrozně dalo jako do té mojí... jsem hrozně vděčná za tu zkušenost a takže já teď, když se mě vždycky někdo ptá právě, jaké je to na LPGA, tak já říkám, že běžte, udějte si tu zkušenost, prostě hrozně vás to posune, jako nejenom jako hráčku, ale jako člověka. A zase z toho budete do budoucnosti potom nějak jako těžit. A byl to pro tebe splněný sen? Určitě ano. Určitě to byl splněný sen. Kdybys porovnala olympiádu a LPGA, tak co bylo větší? To asi porovnat úplně nejde. LPGA je prostě tour, která trvá celý rok. Jasně. A právě olympiáda naopak je prostě jako jeden turnaj, kterému se směřuje jako strašně moc. I ta kvalifikační doba je docela jakoby dlouhá a náročná. Ale samozřejmě olympiáda je skvělá v tom, že můžete reprezentovat svoji zemi. A hlavně je to taková oslava sportu, bych řekla. Ty
jsi se stala jednou z hlavních tváří tady právě knížky Golf od bez frází. Jaký byl ten proces té knížky? Za mě byl hrozně takový přítomný a vědomý, vzhledem k tomu, že i když máte vlastně říct celý svůj příběh a na druhé straně někdo, kdo se vás ptá na velice jak to říct, silné a hluboké otázky, tak si zase spoustu věcí jako v životě vlastně zvědomíte. A pro mě to bylo vlastně minulý rok, když jsem měla tu 4-5měsíční pauzu, kdy jsem vlastně konečně byla jako schopná zreflektovat, co jsem všechno zvládla, nejenom za ten svůj život, ale vlastně za tu svoji kariéru 14letou. A byl to pro mě velice silný, protože jsem se vlastně konečně jako v životě zastavila a uvědomila jsem si, wow, prostě Tohle všechno dokázala. Tohle jsem všechno zvládla. A vlastně jak jste v tom procesu taky někdy těžký se na ty věci podívat zpětně a zreflektovat, nebo aspoň pro mě, protože ten náš život nebo ten můj život je opravdu jako velice intenzivní. Takže to vlastně přišlo jako úplně ve správnou dobu. Prostě já jsem fakt měla pocit, když jsme to tady když jsme tady vedli ten rozhovor, že jsem opravdu jako ve správnou dobu na správném místě a věci tak mají být tak, jak jsou. Takže já moc děkuji za tu příležitost, možnost a i to vlastně děkuji za to, že můj příběh může být první. Já musím se přiznat, že jsem tvůj příběh četla včera a ještě dneska ráno a brečela jsem v metru. A bylo to pro mě strašně emotivní a úplně jsem se vžila do toho, jak bych byla 16letá holka a nastupovala bych na takhle velkou tour. A přesně řešila jsem školu, kamarády, golf, jako musím říct, že je to opravdu napsaný tak skvěle. A ten tvůj příběh je tam tak dopodrobna popsaný, že jsem si fakt říkala, já jsem Klára. Bylo to fakt krásné. Já jsem se fakt snažila jako sdílet ty věci prostě ze srdce a tak jak doopravdy byly a já se přiznám, že když mi poslal Fanda ten příběh, tak jsem se taky rozvěděla u toho, že to se nedivím. No, jsem zvědavá, já doufám, že přeju knížce všechno nejlepší, ať se dostane tam nejvíc, kam má a je to hezký mít prostě golfovou knížku, protože si myslím, že nejen jako osobnosti si to zasloužíme, ale jako ten sport si to prostě u nás zaslouží a spoustu těch lidí, co je v té knížce vlastně formovali a změnili tu golfovou historii a vlastně stojí za tím, kde je golf dnes. A myslím si, že je na skvělém místě. Bylo to pro tebe příjemné to vlastně číst takhle zpětně, ten tvůj příběh, anebo to bylo pro tebe velmi emotivní a těžké takhle právě zazpomínat na ty časy? Já myslím, že to bylo emotivní, ale na druhou stranu si myslím, že ty emoce k tomu patří. A zase mám pocit, že mě to někam dál posunulo, takže jak jsem říkala, děkuji za tu příležitost. Nemyslím si, že to bylo pro mě úplně těžké, ale není pro mě těžké jít do hloubky obecně. Spíš to ve svém životě vyhledávám, dělat věci, které mají smysl a jdou víc do hloubky a můžou se dotknout jako vlastně lidí u srdce. Takže, jak říkám, děkuji za tu možnost. Těšíš se na nějaký příběh ostatních? Určitě ano, já věřím, že si přečtu úplně celou knížku. Takže těším se nejenom jako nás, jako atletů nebo jako sportovců, ale i vlastně lidí, kteří jsou, a já spoustu lidí v té knížce znám, takže jsem i zvědavá vlastně, jak to na mě bude působit. A překvapilo tě něco v tom procesu toho tvoření? Asi bych řekla, že ne. Ne. K tomu patřilo i focení a já musím říct, že jsem nadšená z těch výstupů, z těch fotek. Jsou opravdu umělecké. Užívala jsi to? Ano, určitě moc. A paní fotografka je skvělá a doopravdy byla schopná jakoby zachytit ten moment a taky taková žena, která jde jako velice do hloubky, takže já jsem říkala, že jsme si to focení jako moc užili a ten výsledek je doopravdy krásný. Ty se dlouhodobě věnuješ charitě, kde ten nápad vlastně vzniknul. Já si myslím, že byl to takový hodně přirozený vlastně proces pro mě i vzhledem k tomu, že myslím, že propojení charity a golfu je
dost, jako dává to smysl, je to hodně přirozený a tehdy si myslím, že mě oslovil někdo, nějaká charita, kde bych vlastně mohla jako se zúčastnit golfového turnaje, zároveň podpořit charitu. No a od té doby vlastně podporuji většinou, nebo snažím se každoročně být fyzicky a jet podpořit vlastně 2 až 3 charity. A jde opravdu jako tam být fyzicky, být tam celý ten den a zase vrátit zpátky něco té jako golfové komunitě a nejenom té golfové komunitě, ale hlavně i lidem, co to vlastně potřebují a mě to dává velký smysl, že vlastně v rámci jako golfu, že my si můžeme zahrát. Lidi si můžou zahrát, můžou si užít krásný den a zároveň prostě podpořit někoho, kdo to doopravdy jako potřebuje. A většinou ty příběhy jsou hodně silný, takže já zrovna v pátek jedu do Olomouce na charitu, kam už jezdím doopravdy 15 let. A tam vždycky vybereme někoho, kdo to vlastně v té oblasti potřebuje. A ty příběhy jsou většinou velice silné, takže jsem ráda, že můžu být jako součástí takových krásných projektů. A jaký je ten příběh teď v pátek? Teď v pátek je to o vlastně milince, která vlastně holčička, která má problémy se střevy, jako velké problémy a vlastně by potřeba nejlépe nějakou transplantaci, ale má velice těžký život, protože vlastně nemůže trávit. Její trávení jako velice limitující, takže potom i ten její život je jako velice limitující a to jsou takový příběhy, kde se ti doopravdy jako běhá vždycky mráz po zádech a mě to vždycky hodně uzemní. A vlastně mě to hodí do té vděčnosti, že říkám, wow, tak prostě můj život je super, jako a můžu hrát a prostě no, za spoustu věcí jsem vždycky jako vděčná, ale jsem zase vděčná za to, že právě díky golfu můžeme takhle podpořit někoho, kdo to potřebuje. Takže ten charitativní den probíhá právě na golfu a ano. jdete si zahrát. Jdeme si zahrát většinou. Já jsem většinou na jedné jamce, abych se všema potkala a pozdravila. A v rámci toho je někdy nějaká tombola nebo nějaká vlastně dražba. Záleží, jak to ten organizátor tam potřebuje. Dlouhodobě podporuji vlastně i ALSu. To je teďka už vlastně 3., 4. rok. Máme každoročně turnaj na začátku sezóny, je to většinou v dubnu, je to na Auxu. A minulý rok jsme doopravdy měli plno během asi týdne, takže já jsem hrozně ráda, že se nám to takhle daří. Máme skoro 70-80 lidí, fakt jako jeden den vyberou se hezký peníze, má to dobrou energii, atmosféru, takže já věřím, že jim příští rok bude turnaj, ještě přesně nevíme datum, ale... Ta ALSa, to se zaměřuje na onemocnění ALS, je to tak? Ano, je to tak. Je pro tebe náročné skloubit ten turnajový kalendář právě s těma charitama? Řekla bych asi, že to není tak náročné vzhledem k tomu, že opravdu se většinou ty charity snaží to přizpůsobit mně. Takže vždycky většinou na začátku sezóny nebo roku se snažíme vybrat termín, tak aby to vlastně vyhovovalo jak jim, tak mně. Ale samozřejmě není nic moc jednoduché skloubit v tom mém kalendáři, ale vždycky se to nějak povede. My jsme rádi, že vůbec jsme se tam dostali my. Jo, já děkuji za pozvání. My děkujeme za přijetí. Přemýšlela jsi někdy, že by si založila nějakou vlastní akci, co se týče charity? Vlastně v rámci té ALSy, tak si myslím, že se podílíme docela i hodně na organizaci. Já zatím na to nemám, se přiznám, úplně kapacitu vzhledem k tomu, že pořád vlastně profesionálně hraju, takže v tuto chvíli asi ne, ale uvidím, až třeba jednou přestanu hrát nebo nebudu mít tolik turnajů, jestli bych zvládla si třeba něco, tak jestli by bylo něco takového, co mě bavilo. Já věřím, že ano, ale prostě jako teď opravdu na to nemám vůbec jako kapacitu a nemám to jak úplně, nevím, jak bych to vlastně udělala. Máš nějaký konkrétní případ, kdy jsi viděla, že ta tvá pomoc byla velmi důležitá a že se vyplatila? Já bych řekla, že určitě ano, právě na těch charitách se to dá vidět, tam to je v přímý přenos, prostě jo, já většinou tam brečím hned. Ale nejenom to, myslím si, že i jako v podpoře mladých hráčů a talentů. A já doufám, že to i vidím na Ladies European Tour, kdy vlastně jsem byla schopná
já doufám, inspirovat spoustu mladých hráčů a hráček k tomu, aby to taky zkusili, aby taky šli na tur, aby taky hráli. A myslím si, že i to vidím v přímém přenosu. A nejenom to, někdy je to, ani to nemusí být to, ale třeba nějaké dobré slovo, nebo když jsme schopni podepsat míček nebo knížku, nebo prostě někoho inspirovat, nebo s někým na chvíli popovídat, tak někdy to prostě stačí udělat někomu hezký den. A ty charity jsou takový větší, ale já si myslím, že se každý den dá udělat jeden malej dobrý skutek. Každý den je taková charita. No, dá se. Vlastně v golfu nestačí jenom technika a velmi velký trénink, ale také psychika. Já vím, že ty se tomu velmi věnuješ. Co vlastně děláš pro to, aby ta tvá psychika byla lepší a lepší? Ono to není, vždycky je lepší. Vždycky. Někdy je to potřeba jako spíš udržet na takové hranici, aby to nebylo úplně horší. V podstatě je to pro mě balans toho mého života, takže já vzhledem k tomu, že jak už jsem párkrát zmínila, je to doopravdy jako velice intenzivní někdy být nejenom jako to cestování, ale vlastně podávat ten výkon a ten výsledek, tak je to někdy jako velký stres pro mě obecně. Já jsem vždycky jako jsem byla trochu nervózní, vždycky jsem tu nervozitu zažívala, jsem jako člověk a jsem velice citlivá, takže potom mě v podstatě, jestli to jsou nějaké dechové cvičení nebo nějaká krátká meditace nebo i odjet někdy na pár dní někam na nějaký jako retreat do lesa, tak mi to v podstatě vlastně jako pomáhalo trošku balancovat ten tlak na ten vlastně život té profesionální sportovkyně nebo té profesionální golfistky. Ale nejenom to mi pomáhá balancovat, ale i rodina, i kamarádi, i to, že přijedu domů a vyperu si prostě oblečení, jo, to jsou takový, já vím, že to může znít jako srandovně, ale prostě pro mě to jsou takový jako dost uzemňující techniky, nebo to, že si můžu doma uvařit. Takže je to potřeba je fajn mít v tom životě prostě balans a hodně to balancovat a myslím si, že ta dlouhověkost je další, co teďka vlastně více a více objevuju, protože když jsem přišla na tur v 16 a bylo mi 20, tak samozřejmě ty věci nebyly jednoduchý, ale vy tak nějak jako přirozeně pořád, nebo já jsem tak jako přirozeně pořád šla dopředu a pořád jsem to jako hnala a vlastně měla jsem tu motivaci a tu energii a nic mě nebolelo do jistý míry a vlastně jako to tak všechno šlo a najednou to už třeba to tolik nejde, že jo, a vlastně jak jako stále hledat tu motivaci a aby vlastně být schopná po 15 letech hrát, jako by to taky není úplně, jak to říct, jednoduché vždycky, takže. A kde hledáš ten tvůj další motor? To je dobrá otázka. Já to teďka úplně přesně nevím. Takže hledáš. Takže občas to pravda jako velice hledám. A já vím, že se věnuješ józe, pomáhá ti, nebo stále se věnuješ józe? Józe se tolik nevěnuju, popravdě, spíš jako obecně jako meditacím, ale i pro mě je to takový to vyčistit si tu myšlenku a říct, jo, ok, tak tohle ještě chci, teď se tady na to budu jakoby soustředit, to si přeju pro sebe, ale zároveň jako být hodně v tom přítomném okamžiku, takže to jsou, jako, kde asi teďka se ne tak nejvíc, jako co mi nejvíc jako pomáhá, kde vlastně jako ženu tu motivaci a že fakt jako v každém tom okamžiku dělat to, co nejvíc si pro sebe přeju. Takže když prostě vím, že chci tady vyhrát v Indii, tak prostě budu trénovat a tam budu přítomná a budu se jako fokusovat na tu nejbližší přítomnost vlastně. Takže používáš třeba manifestace? Taky občas, nebo vizualizace, meditace, vizualizace, i vedený meditace mi pomáhají, dechové cvičení, práce s jako koučováním, nějaký mindfulness, taková jako sebepodpora, nebo jak to říct, sebemluva je taky docela jako dost pomáhá. Nebo i nějaký třeba deníček, si píšu.
Aha. To je fajn si vždycky napsat jako zpětně ty věci, anebo i jenom to, co člověk vlastně cítí, tak dá to na papír. Že těch jako věcí, těch technik je hodně samozřejmě a je to v tom, co v té dané chvíli mi třeba pomůže nejvíc. A nebo se já se vždycky jenom ptám, tak co by mi v téhle situaci nejvíce pomohlo? A už to vlastně je pro mě jako velká změna, protože dříve bych se odsuzovala za to, že jsem, já nevím, dohrála fakt špatný kolo a ještě v té energii byla potom další prostě večer. A teď vlastně jako zahraju třeba špatný kolo, říkám, tak co by mi v tuhle chvíli nejvíc pomohlo, abych zítra zahrála to nejlepší kolo. Takže vlastně je to jako změna v tom mindsetu a i v té komunikaci sama se sebou, no. Máš někoho, kdo ti s tím pomáhá, nebo jsi takový sebe samouk? Teďka nově spolupracuji vlastně s koučem, s Markem Nečasem, takže to jako nově vlastně od tady toho roku, takže věci ty probíráme a vlastně komunikujeme spolu často, každý týden vlastně o těch věcech. A je to pro mě jako důležitý mít někoho, s kým se o tom můžu pobavit, jak si cítím, nebo jak jsem se cítila na hřišti, takže i vlastně během turnaje si voláme občas. Cítíš, že ti to pomáhá? Jo, určitě. Určitě. Já si myslím, že každý to asi má jakoby trošku jinak. Já jsem vždycky hodně dávala energii do té jako do toho mentálního rozvoje, seberozvoje, protože to je něco, co mi jako prostě velice pomáhalo a vždycky jsem jako viděla velký potenciál a jsem ráda, že jsem prostě na tu cestu nastoupila, no, samozřejmě pak je tam ještě i technika, fyzická nějaká dovednost, že jo, takže všechno to jakoby někdy skloubit, to taky není úplně jednoduché, takže já jsem taky docela jako systematik, že si ty věci píšu, ale zase, když si je píšu moc a moc si to plánuju, tak mám pocit, že jsem víc také mužské energie a vlastně mi to trošku odvádí od téma jako takového toho ženského flow, takže i v tom jako najít trošku balans, je to proces, někdy to jde hezky a někdy to zase tak dobře úplně nejde, takže prostě jsme jenom lidi, no. Ty jsi zmiňovala, že je důležitá i ta fyzická stránka, ano, i ta technika. Co děláš pro tu tvoji fyzickou stránku? Vlastně cvičím už dlouhodobě s Váťou Bímou, tam jste tady taky měli, já jsem koukala v podcastu na rozhovor, tak s tím už jako dlouhodobě spolupracujeme a pro mě asi ta nejdůležitější, nebo takový ten klíč jako k tomu udržení té dlouhověkosti a k tomu, aby člověka nic nebolelo, aby se cítil dobře a aby udržel i tu techniku, je ve všem jako nějaká konzistence, asi bych řekla, že opravdu jako ono se to úplně nestane přes noc, že když jako najednou začnete cvičit, tak zítra jako nebude z vás prostě, ale je to spíš jako o té konzistenci a zároveň ta konzistence vám dá to, že vás třeba potom to tělo tolik nebolí, že máte lepší techniku, že se prostě cítíte lépe mentálně. Takže to je asi to na tom někdy vlastně i to nejtěžší to udržet jako takhle konzistentně tak dlouhou dobu. Teď si nám řekla klíč k té dlouhověkosti. A co pro tebe ta dlouhověkost znamená jako slovo? Že budu díl žít? Pro mě je to spíš ta dlouhověkost, teď se bavíme o té dlouhověkosti v tom daném jako sportu. A já zase mám pocit, jako, že co se teď naučím v tom sportu, že se z toho budu potom moc čerpat v tom mém nějakým asi dalším životě nebo v nějaký další kariéře. A já jsem takový člověk, který dělá jako věci fakt, mě to vždycky říkala mamka, že to dělám všechno na 1000%. Což si myslím, že je fajn, protože mám jakoby ty ambice, mám nějakou jako motivaci do života věci dělat a tvořit a věřím, že to prostě budu mít i do budoucna v nějakým mým dalším mojí další cestě. Já vůbec zatím nevím, jaká bude, ale věřím, že když do toho půjdu s tady tím vlastně mentálním nastavením nebo obecně s takým jako životním nastavením, tak prostě věci budou v pořádku a budou fajn. Teď si nám zmínila, že je důležitá psychická stránka, fyzická stránka, mentální stránka a k té fyzické ještě trošku patří nutrice. Jaký máš názor nebo pohled na tu věc ty? Zajímáš se o nutrici? Zajímám se dlouhodobě, letos jsem vlastně měla štěstí a zároveň jsem hrozně ráda, že jsem začala spolupracovat s Markétou Gajdošovou, která je vlastně tak jako
jak bych řekla, nutriční, teďka u nás královna. A jsem hrozně ráda, že s ní vlastně můžu spolupracovat, že s ní mám taky konzultace a probíráme vlastně to, jak bych se mohla lépe stravovat, aby opravdu to moje jakoby, tělo mělo z čeho čerpat i na té energetické úrovni. A je to hrozně fajn, že s ní jde jakoby, jít do hloubky, že se můžeme i bavit o takových jako hlubších, třeba pro mě tématech, jako je nějaká jako hormonální nevyrovnanost u žen, protože si myslím, že tím životním stylem, který žijem, tak prostě nějaká hormonální disbalance tam je a dá se to docela hezky jakoby, jak to říct, podpořit právě s tím správným stravováním. Takže všechny taky ty stránky tak nějak řeším a pomáhá mi to na té mojí cestě. Já jsem zase ráda, že jsem vždycky něco jako nového naučím, nejenom o sobě, ale... A měla jsi nějakou potu v tom jídle? Dělala jsi nějakou chybu? Jo, určitě. Co ti musí napravit? Jo, pro mě ta největší bota, ale to si myslím, že se stává, že vlastně nemáme dostatek ten příjem té energie, takže vlastně já jsem jako dostatečně nejedla, protože v tom, že někam stále přejíždím, jiný časový pásmo, jiný jídlo, třeba nemám tam dostatek tolik proteinu, tak jako já jsem vlastně byla schopná, jakoby, já jsem měla třeba 3 základní jídla denně, ale vlastně svačiny jsem tak trošku ne vždycky si dala, takže vlastně jako jenom to vylepšení těch svačin a vědět, co vlastně svačit taky, tak mi to dost pomohlo a myslím si, že to je prostě jakoby základ k tomu k tomu konzistentnímu a dobrému výsledku. Tak Klárko, my ti děkujeme za příjemný rozhovor a já se loučím s diváky Golf Channel a webu Golf Extra.